Krásný den v Ponte Report. Dneska tady přivítám Petru Horovou, majitelku výtvarné a oděvní značky Hope. Ahoj Petru už. Ahoj Zdendo. Kdyby jsi jako třeba měla ohlásit sama sebe, jak by ses ohlásila? Jako výtvarnice nebo umělkyně? A, řekla bych, že co se týče Hope, tak výtvarnice. Ano. A umělkyně by se taky dalo trošku říct, protože kromě té textilní tvorby, tak se věnuju i malování obrazu jako takových, takže Celkově se, co se týče malování, tak. Všechno kolem malování. Všechno kolem malování. Ano. Co jsem pochopil, ty jsi normálně chodila do práce, že jo, jeden čas. Uh -huh. A teď v nedávné době jsi si řekla, že se začneš věnovat tomu, co tě baví, to je to malování. Nelituješ toho rozhodnutí? Ne, vůbec, jsem svobodný člověk. To je dobře. A co tě teda baví? To, to malování víc na ten oděv, anebo malování na plátno? No, tak malování na oděv mě živí a malování na plátno je spíš jako relax hmm. a i když třeba lidi se mě ptají, jestli bych jim neudělala i obraz jakoby na plátno na zeď, tak spíš od toho trošku couvám, protože si právě tam jakoby nechávám... Ten, ten odpočinek, Jasně. abych vlastně jako mohla u něčeho odpočívat. A taky si tam zanechávám ten svůj rukopis, protože. Vlastně ta tvorba na ten textil je o tom, že lidi ti pošlou fotku a já maluju podle fotky. Aha. Ze 70%, ze 30% mi řek, řeknou třeba, nevím, já bych tam chtěla vlka, ale nechám vám volnou ruku. Aha. Jo, ale někdo vyloženě prostě si pošle fotku a řekne si, jak to chce. Hmm. Takže vlastně jakoby u těch obrazů se víc vyřádím. Hmm. Houp, to, to je ta oděvní značka, takhle se to jmenuje. Ano. Co je to teda? A vyrábíš trička, tílka? Uh, můžu i ušít oděvy a potom ano. na ně malovat, ale uh, drtivá většina teďka je, že kupuju trika, mikiny a na ty maluju a pak ještě šiju tašky textilní a na ty taky maluju, co si hmm. řeknou lidi z Pejska, Kočičku, hmm. většinou jsou to takový jakoby upomínkový předměty, buď to, že to chtějí darovat k svátku, k narozeninám, a nebo je to takový in memoriam někdy, Jasný. že prostě když jim ten pejsek umřel, nebo kočička, že chtějí mít památku na to? Hmm. Čím na to maluješ na ty trička? To je nějaká speciální barva? nebo? No, jsou, jsou speciální. Je jich několik druhů, ale já jsem si vybrala barvy PBO a Ať... lidi jsou spokojení. Dá se to i prát. Já doporučuji praní na 30 jakoby ruční praní, Jasně. ale někdo to strčí i do pračky na nějaký jemný program. Hmm. No. Ale jsou kvalitní ty barvy. Ty jsi říkala, že 70% tak zákazníků jako přinesou už svůj motiv a ten 30% je na tebe, zmínila si ty pejsky. Ty zvířata jsou jako nejvíc, co kreslíš? Jo. Zvířata jo. Nejvíc. A kdybych třeba přinesla portrét nebo fotku nějaké holky, tak to taky nakreslíš? nakreslím, ale já naštěstí teď vlastně mám přítele, který mi s tím pomáhá a on je velmi dobrý portrétista, Aha. takže jsem ho víceméně trošku zneužila do, do toho, že mi s tím teďka pomáhá a takový věci, jako je třeba kaligrafie nebo portréty, tak poprosím jeho. Jo, takže v houb prostě ty děláš zvířata, on dělá portréty. No. My začneme u těch portrétů, u těch obličejů. Když to děláš podle sebe, to jsou takové jako zvláštní obličeje. mi připadá uh -huh. takový jako mystický, nebo jak by si to nazvala? Co to je, jako, co je před obrazem vždycky? Kde to vezmeš, takový, takový to nápad? Uh, jediný, uh, jedinej vlastně podle čeho se řídím, je ten centrální motiv, který si vyberu, hmm. nějak, nějaká tvář a pak už vlastně si to do, do, dotvářím přímo na tom plátně. Hmm. A je to, jako, je to, spíš jako sci-fi, si myslíš, ty portréty, nebo je to náboženský? Uh, spíš, z sci-fi, teďka poslední dobou bych řekla, že spíš sci-fi. Spí a dáváš těm obličům jména třeba, jako, že, abychom věděli? No, já než začnu malovat, tak mám myšlenku, kterou tam chci stvárnit, jo, takže Jasně. když třeba tady teďka byla, jakoby ten první obrázek byla Adéla, tak jsem si prostě řekla, že namaluju Adélu, mm. našla jsem si nějaký, nějakou fotku, nějakou hezkou tvář, no a podle toho jsem teprve začala tvořit a vymýšlet si takový, jakoby ty, ty, a, ty kolem. věci kolem, který tu Adélu připomínají. Mm ale tím hlavním je možná ta příroda, kterou kreslíš teda. Zvířata, kytičky. Ty máš hodně ráda přírodu, je to tak? Mám. Jo? Myslíš, že se k přírodě chováme hezky? Ne. ne. <laughs> to jsou jednoduché <laughs> odpovědi. Ty jsi teda původem z Černic, nebo jak se to říkala, původem úplně? Je to, jmenuje se to Geflajka. Geflajka. Čer... To, byla to taková usedlost mezi Černicema a Albrechticema. Hmm, geflajka se to... Má. Teď už to není teda vůbec. Vůbec. vůbec to není padlo to Padlo to, přišla těžba, všechno se změnilo. Myslíš, že teď se to jako mění k lepšímu, nebo myslíš, že tam ta šance je, že se to tam mění k Jako ta rekultivace, hmm. jo. To asi jo. Jde tam vidět jakoby, určitý postup. Teďka hmm. Co se týče třeba těch jezer, nebo Jasně. To, tak podle mě je to jakoby nej, nejlevnější způsob rekultivace, ale pořád to nějak vypadá, takže si myslím, že hmm. že ta příroda se tady lepší. No. Hmm. E, pojďme k té přírodě. Co kreslíš, kytičky? Která kytička se ti kreslí nejlíp? <laughs> Žádná, já Nekreslíš ne ne kytičky vůbec? Jako ma maluju i jako kreslím, ale, ale květiny zrovna se mi nedělají dobře. Nedělají a proč? No, je. Je to velká piplačka, musí člověk na to dávat velký pozor, jak jsou tam zohejbany, ty okvětní ano. lísky a tak. Takže já jsem nejradši, když udělám takovýhle nějaký ústřední motiv. A pak vlastně jakoby to okolo, tak to už jsou barvy ve spreji, že třeba já vím, přistříkávám krajku, hmm. jo, a hraju si se světlem, že tady třeba je to takový jakoby víc rozsvícený ty hvězdičky a tak. Hmm. To, jsou, to jsou hodně ptáci, já jsem viděla hodně tvých výrobků z ptáky, ty máš ráda ptáky. E, ptáky mám ráda, e, nejradši mám luňáka. Luňáka? Ale všechno se to jakoby řídí podle přání těch zákazníků a oni vlastně k sobě asi přitahují právě ty zákaznice, co mají rádi přírodu nebo trochu mystiků mm -hmm. nebo, nebo čarodejnictví. Takže podle toho se jakoby i odvíjí ta práce, že chtějí havrany, sovy, Aha. Jo, anebo dravce. Hmm. No. Nějaký pták, který ho se ti nepodrželo nakreslit, prostě ti nešel? Ne, to ne. Já jako na textil musím nakreslit, namalovat úplně všechno. všechno. Ano, ano, Musím. Já jsem kromě ptáků viděl na tričku i lva, nějakýho geparda, hmm. nebo co to tam ano. bylo, kozu. Vím, že máš rada koně, máš i koně, které chováš. Kreslíš i něco s koněmi? Jo, na ten, vlastně jakoby na ten textil mám hodně zákazníků, kteří chtějí koně, spíš, hmm. spíš svý. Ano. A i na obrazech to hodně, je stvárňuju. To jsem dělala takový soubor čtyřech obrazů, který jsem nazvala Koně apokalypsy. Ano. A byly to vlastně jakoby podle toho, jak vyjeli no. a co stvárňovali, což byl mor, hladomor, válka a smrt. Co to mě veselý témata? No, e jo. K kolik máš koní? E rodina máme šest, ale staráme se tam o čtrnáct. Čtrnáct e Když teda říká, že přijde s tou zákazník s nějakým konkrétním motivem, který by chtěl nakreslit na tričko na Mikinu, co nejkurieznějšího si nakreslila na ten textil? Co si říká to snad. To ani to, to nedokážu říct, ale třeba jak tady běžela ta gejša teďka, tak hmm. tu tak jsem dělala jednou, jenom to bylo jako vyloženě speciální přání. Ale jinak prostě dráci, mystický zvířata a hodně jakoby ty, ty, ty psí miláčkové a hmm. ty kočky a takové. Jasně. Je Takže... něco, co si odmítla třeba nakreslit? Z začátku jsem odmítala ty portréty, ano. ale od té doby právě, co mi pomáhá Radim, přítel, tak už se tomu nevyhýbám. No. Tak to je hezký, jinak ty jsi zmínila, že má až na to speciální barvy, vydrží to teda to vyprání potom? Vydrží, vydrží a musíš se umět o to starat. Jasně, takže nesmíš to hodit na 90 nebo na 120. Jenom na těch 30 A nemá to rádo sušičku. To hmm. hodně lidí teďka musím zdůrazňovat, že sušičky mají a vlastně jako by a teplo tomu vůbec jako nesvědčí ty barvy. Jsou to barvy, které se zažehlujou. Když to namaluju, tak to necháš 24 hodin na ramínku proschnout a pak se to 5 minut zažehluje hmm. a pak už to vydrží, jako by to praní v ruce nebo nějaký jemný program v Jasně. pohodě. Jak dlouho ti trvá třeba nakreslení takového jednoho trička? E, no, tak zhruba čtyři hodinky. Fakt? To je příjemný. A nechystáš třeba nějaký kurz pro, pro lidi, kteří by to chtěli taky zkusit? Zatím ne, byla jsem párkrát oslovená, ale zatím, hmm. zatím se k tomu nechystám. Chystala jsem textilní výstavu Loni na Jezeří, z čehož se šlo, protože byla doba covidová. Jasně. Takže to trošku mrzelo mě to, protože to vlastně je to trošičku něco jiného, než do, dokud mě lidi znali, že mě znali jenom hmm. přes obrazy, tak nedalo se. No tak hmm. snad. Pojďme k těm obrazům. Normálně na plátno maluješ obrazy sama pro sebe, pro radost. Jak jsi říkala, že to neděláš jako na zakázku? Ale na prodej ano, na potom. Na prodej ano, potom, ale musí to být tvoje myšlenka. Jak by si ten svůj nasv styl malířský, jestli se to dá nazvat, nazvala? Já, když jsem začínala pořádně se tomu jakoby věnovat, to bylo v, v roce 2014, tak uh, můj vzor byl Reon. To hmm. je takový jeden známý malíř, má v uh, galerii na Petříně, teďka v Praze, jmenuje se to Magická jeskyně. Tak ten mě hodně ovlivňoval, co se týče barev a a bublinek a takový jakoby mystiky, protože on vlastně si udělal takový svůj svět, hmm. Argondy, a z který potom jakoby maloval všechny ty výjevy. Jasně. No a pak mě ještě ovlivnil pan Vyletěl Josef, ten dělal třeba kulisy Pane paně a network pohádce, ano. tak ten už je víc takový jakoby surrealistický a to bych řekla, že u toho surrealismu, že jsem asi, ale u takového jakoby svýho, tak jsem zůstala, no. Hmm. Protože mi říkají třeba jakoby chlapi malíři, že tam jde vidět jakoby ta, ta ženská tvorba, ten ženský vliv, že to mám jakoby, i že ta, ten surrealismus je takový jako já, někdy třeba hororový nebo hodně takovej, hodně zvláštní, Třeba fantazie do toho i a tak, a já v tom mám jakoby ty svý korálky a bublinky, a že to mám takový jakoby jemnější, bych řekla. Řekla by si, že tvý obrazy jsou smutný nebo veselý? Uh, hodně lidí mi říkají, že to deprimuje, ano. ale já bych neřekla, je to prostě realita. Je, ty, jsi, ty jsi smutný nebo veselý člověk? Uh, já, veselý asi. Veselý. <laughs> no, ale je to takový, že dřív taky, že jo, se malovali výjevy, sundávání z kříže, Pana mm. Marie, Ježíš. To bylo všechno prostě, uh, lidi, mně přijde, že se toho lidi bojí, že to prostě mm. nechtějí vidět teďka, tu realitu. Že jsou zavření prostě v nějaký svý bublině, kde jsou spokojení, mají to svoje a, mm. a oni nic jiného se nechtějí stará. Tak jako pořád je tam ta mystika, že jo, nějaký to sci-fi, se to tam pořád kolem toho motáme krajinku, teda nekreslíš. Nejsem krajinář. Nejsi krajinář, hmm. nic takového. Vrcholem takového toho malířského snažení jsou výstavy. Jednu výstavu teď chystáš, tak pozvěn, kde bude hmm. ta výstava? Uh, výstava bude teď v pátek, 2.7. v Litvínově v kavárně v Patře. Je to bývalá čajka Samsara naproti Elku. A vlastně jsme tam tři umělci, ano. <laughs> a můj kamarád Jirka Šimek, to je hyperrealista, takže tam ten, kdo právě má rád takový jakoby vyloženě ty, ty portréty, kde to vypadá jako fotografie a i on teda jakoby brousí i k té mystice taky, jo? Yes. že jako na tom ujíždí, ale co se týká jeho zakázek, tak je to Karel Gott a členové Beatles a to. Takže to je hyperrealista. Jirka Šimek a pak tam vystavuje se mnou přítel můj, který vlastně jsem zmínila, je taky umělec a ten vlastně mě teďka poslední dobou dost ovlivnil, protože tvoříme spolu. Já jsem malinko jsem upustila, ale jako chci se k tomu vrátit, ale malinko jsem teď opustila od těch jakoby hladkých pláten a začali jsme dělat takové jako strukturované obrazy. Ano z cementu, z lepidla uh -huh. a to máš prostě rám, na to nacvakáš nějakým způsobem látku uh -huh. do tvaru, který se ti líbí, můžou tam být i díry třeba a tak. A pak vlastně jakoby na to se dává lepidlo a potom ten cement to zatvrdne, potom se na to maluje, dělají se tam různé patiny a vlastně je tam jakoby nějaký centrální motiv, na který si necháme vyloženě hladký místo a zbytek je jako ta patina a tam už se hrajeme spíš s barvama, a je to takový jako hodně art a, a baví mě to, je to, je, je to moc hezká činnost. No. To znamená, že jako děláte třeba dva lidi na jednou obraze. Jo, jo. Na to se pak nesmíte rozejít, kdybyste se potom pohádali, jak ty obrazy budete potom Jakže se mě nepříjmením, já jsem to... a... Je z Moravy, jmenuje se Radim Kaša, ale má Kaša. Pseudon, s pseudonym Radim Levroj. Je na pozvánce teďka. Levroj Horová, Horovany takhle krásně kreslí. Je to Ta výstava teda začíná v pátek? V pět hodin. A bude pokračovat asi... Celý měsíc. Celý měsíc a ty obrazy jsou tam třeba i prodejní? Ne? Jsou. Můžu si... Za kolik tak průměrně prodáváš obraz? To se říká nebo... E No, je to, jako říct to můžu, protože tam ty cenovky budou. Teďka vlastně, až tady skončíme, tak pro ně do Prahy, protože tam jsme vystavovali na Žižkově v kafe Baru Dark Velvet. A se omlouvám za ten telefon. pohodě, pohodě. Ne, to nestluma. Takže tam vlastně, jako by jsme ty ceny přizpůsobili té Praze, ano. protože tam je nákupní síla. Ale tady samozřejmě bychom chtěli, aby Nějak, nějakým způsobem to upravíme, aby to bylo dostupnější jakoby kamarádům a, a přátelům, kteří se tam přijdou podívat, protože vlastně jakoby všichni z okolí mě znají. V hmm. Praze vlastně bylo to hodně komorní, nikdo nechodí po tom covidu, je to taková fakt, to jako výda. Tak Tady třeba toho bude mnohem víc a, a bude tam nějaká ta naděje, nějaký to hope. Máme vůbec nějakou jako naději, tam nějaká naděje pro nás, pro lidstvo? <laughs> to je Kde? taková jednoduchá otázka na závěr. V čem ty vidíš naději? Naději pro no, lidi? No. A šli víc do sebe. Ano. A víc vnímali. Ano. Stali se vědomnějšími. Nebyli tolik materialistický. Ano, materialický, ano. A, a... a s úsměvem do toho hlavně pozitivní... Pozitivní myšlení. pozitivní myšlení, no. Já si myslím, že to lidi mají, ale, ale oni si jedou takový to svoje, i když prostě jdou jakoby sportovat do té přírody, teď prostě, když, když byly zavřený okresy, všichni chodili do lesa a milovali přírodu a zbyly tam akorát roušky a kapesníky hmm. a toaletní papíry, takže by měli jakoby víc, Cesty. jako asi možná i z den do bych řekla od, o opustit od takových těch věcí materialistických, na které jsou zvyklí. Mně se teďka třeba stalo, že jsem si šla koupit rychlovárnou konvici. Hmm. A paní prodavačka mi mermomocí nabízela, že si mám jakoby připlatit 50 korun, že mi ji za dva roky vymění za novou. Hmm. A já říkám, proč byste mi měnila, když, když půjde? Jasně. Ano, no, budete mít novou. A co já říkám, a co děláte tady s tou? Hmm. Jo, takže o to jde, že třeba dřív se jakoby, věci i víc spravovali, hmm. Dneska se to všechno vyhodí, je hodně odpadu. Jasně, Takže takhle se starat i to, o to své okolí. Co ti udělalo v poslední době radost? jsem se přestěhovala. Tak to je krásná radost. A máme teď větší prostor k té tvorbě ano, s přítelem, takže mám nový byt. Hezký, tak já ti Petruš popřij, aby si udržovala tu naději, aby si byla pořád veselá, ať se výstava vydaří, mě se hezky. Děkuju a taky tě zvu. Děkuji. Hostem dnešního vydání Ponte Reports byla Petra Horová, majitelka výtvarné a oděvní značky OUP.